Čes lidi, nová reakce na Iza a Nick Tenda a na jejich song Free Carlo. Zajímavé, počtěte si. Je tradiční vizuál, to musím říct hned. Jaké řetězy. To je dobré, to je dobrý nápad. Skutečný pozná skutečného a Carlo Carlově. Rodina stojí za tebou, rodina vždycky při tobě. Free Carlo, free gungu, free Carlo, free gungu. Pravý hustle, ten nespí, business pojede tady furt, bracha tu. Jeho jméno se vlastně jmenuje Carlo anebo Gumpku, jo, byste to chápali. To je jo, super, jako tohle se mi líbí, má to prostě téma, má to dobrý klip, a fakt se mi to líbí, i ten flow, jo? Což se mi málo kdy líbí něco od Iza, na, tak na první dobrou, jo? On se v klidu. A když jedeš tenhle bis, a ty chytráci na netu, vy radši držte pisk, srát na refresher ACAB, jebat všechny pix, mixing cannabis a chlás, skurvenej rok, ty dva předtím taky tak, dej mi bože znamení. Ale je škoda, že se musí vždycky stát něco špatného, aby se vytvořil dobrý track, no. To je na hovno. Fakt mě překvapili, myslel jsem, že to bude takový nějaký text jenom, aby vyjádřili postoj, ale tohle je fakt jako pravoplatný song a je hodně dobrý song, jo? Že to nedělali jenom proto, aby řekli Free Carlo a na tom příběhu dolovali nějak prachy, ale fakt to udělali poctivě, dobrý song, dobrá hudba, všechno super. S videoklipem si dali práci. Dobré. Jo, už přestávám cítit chillák life, srdce se mění na prach, nezbyde tam nic. Tam se prošli sedí ten smrt, co tunelu je stát, a zas násilnění, jde tam mrtka sedět jenom na dva, kde je spravedlnost, doufám do ženek. To je dobrá otázka, no. Takže ty drogy se trestají tak, jako kdyby přísně u nás, no. To je masakr, nebo na Slovensku taky. Karma, a venka si tleskají, dneska sláví tyhu. Kolikrát ještě nás čeká trest, kolikrát nás budou soudit, kolikrát než se poučíme. Ty krysy po tobě jdou, dej bacha, co říkáš do phone, lidi jsou špinaví jako Joe, hodně z nich spolupracuje. Hej, kooperuje, při výslechu se posere, až do něho dobrové poznáš opravdovýho přítele. Hej, zavřeli nám brachu, doufám, že už to nestane, teď se modlím, aby tě pustili ze padla. Free Carlo, free gungu, free Carlo, free gungu, free Carlo. Hodně silné to je, jo, úplně mám, jak se tomu říká, husí kuži, jo, z tohohle songu. Chtěl bych, aby mě za mnou taky stali takhle kamarádi, jak za Karlem, jo. To si cením, ty vole. Co to je?
Hovor je realizovaný väznenou osobou a preto môže byť v súlade so zákonom monitorovaný a nahrávaný. Tak to je hustý závier, hustý závier. Paráda, nečekal som to v klidu track a jen tak dál, jo. Čest.